televizi zase nic není. A na fotbal taky nedávaj. Oh, taková nuda, co budu dělat? Můžu se podívat, co dělají ostatní. Kláro? A ty jsi v kuchyni, já ti určitě můžu něčím pomoct, ne? Pomoct? No, teď máš přece volno, tak udělej něco pěkného pro sebe. Já tady zrovna něco dělám. Jdi ven, nebo... Prosím tě, nestrkej do mě. No tak já teda půjdu, no. Půjdu se podívat, co dělají děti. Oh, v kuchyni určitě bude zase jenom v cestě. A nebo bude dělat vajíčka. No, tak co budu dělat? Podívám se, co dělá Hanka. Má návštěvu, tak možná bych se s ním mohl hrát, nebo tak. Já myslím, že Harry z One Direction je úplně nejlepší. Já ho mám úplně nejradši. Myslíš? Já myslím, že Justin Bieber je ze všech nejlepší. Tati, co tady děláš? Neslyšel jsi o ťukání? Jo, promiň. Ťuk. Já se trochu nudím, vy se koukáte na videa. Já myslím, že Justin Bieber je super. Tvůj táta má rád Justina Biebera. Tati, prosím tě, to je hrozně trapný, já se přece nebudu s tebou povídat o tom, jaký kluci se nám líbí. No, tak by si mohla říct, že třeba já vypadám dobře. Tati, to je vždycky hrozně, když se teďka nudí, tak se akorát vtírá. Já myslím, že dneska vypadám docela dobře. No tak půjdu za Emo a Juliánem. Emo, Juliáne, co děláte? O, tati, konečně jsi tady. Tady je to úplný mučení, prosím, nemůžeme něco dělat. Juliáne, ty jsi slíbil, že dneska dáš pusu mojí panence. A já tím pádem nebudu už stahovat žádný aplikace. O, no, ale nemůžeme teda dělat něco jiného. A ne, že to vybudeš brát někomu z mojí třídy. O, děcko, já nemůžu si hrát s váma, anebo... A co kdyby jsme napustili vodu do bazénu a šli plavat? Tati, no to je skvělý nápad. Můžeme to tady teda ukončit, Emo? No tak teda dobře, ale jenom výjimečně kvůli tomu bazénu. Ale ta panenka ještě čeká na příště. No Juliane, ale ty se budeš muset zeptat mamky, to je jasný, ne? Tati, ale mamka to přece nedovolí. Ale prosím tě, dovolí, uvidíš, musíš jí přemluvit. Uvidíš, to půjde. No jasně, tati, ty se jenom nechceš zeptat, protože víš, že bude mamka naštvaná. Ale Juliáne, zeptej se. A já myslím, že to není zase tak moc dobrý nápad. A proč se nezeptá Emma? Kláro, Julián se chce něco zeptat. A tati, to teda schytáš zpátky, to ti povím. Co se děje, Juliáne? Jídlo ještě není hotový. Mami, já jsem se chtěla zeptat, jestli bychom nemohli napustit trochu vody do bazénu. Co tomu říkáš, abychom se mohli zaplavat? No, tak to je tvůj nápad? A ne taťkova? Ale prosím tě, tak já se docela nudím, ale takovýhle nápady... No, abych tady postavil Juliána zeptat něco takového. Mami, můžeme si jít zaplavat, prosím. No takovému přemlouvání snad ani nemůžu odolat. A bez tak tu mám hodně práce v kuchyni. Juhu, doplavek a plavat. A víte vy co, děti? A co kdyby jsme si udělali závod v potápění? Já jsem zavolal i paní plavčici. Jo, to je skvělý. A ještě je tu pár dětí. Ale Evo, ty už umíš plavat. Juliane, díky za to pozvání. Aquapark už je dávno zavřený, tak je dobrý, že můžeme být tady. No, táta chtěl udělat soutěž potápění. No a kolik může člověk vyhrát? Nebo co může vyhrát? A ne, proč je tady Filip? Kdo ho pozval? Pio, říkala jsem ti, že Julián s Filipem... Udělali kanadský žertík? Díky za pozvání, ale divím se, že mě pozvali po tom vtípku, je mi to docela trapný. Tak děti, všichni ven z bazénu a začneme. No a já se můžu taky zúčastnit, ne? Jinak se budu trochu nudit. No, myslela jsem, že je to jenom pro děti, ale jestli se chcete zúčastnit, tak proč ne? Aspoň to můžu těm dětem pořádně ukázat. A taky vyhrá. Tak děti, vyjdejte tady u dvořáku a u našeho závodu v plavání. K
kdo má nějaké otázky, tak rád odpovím, kdo chce začít. Já chci, já se umím super potápět, to uvidíte. No, tak to jsem si nemyslela, že ta nejmenší půjde jako první, ale skočil mě. Jsem pod vodou. Tak, a až se potopíš, tak už měřím čas. No, ta tady ale vydrží dlouho pod vodou. To je opravdová profesionální potapěčka. Wow, neměla by pomalu už vyplavat? A jak to bylo dlouho, vyhrála jsem? No, Emo, to bylo opravdu dlouho, víc než 20 sekund. No, a já jsem další. Já určitě vyhraju. Juliane, máme nějakou výhru? Třeba kakao? No, kakao určitě. Ahoj, Hanko, ještě jsem tě ani neviděl, ten vtípek minulý, to bylo docela dobrý, viď? No, samozřejmě, že to byla jenom sranda, víš? No jasně, Filipe, to byla jenom sranda, já vím, že do mě nejsi zamilovaný a nic. Tak, a Nils už je pod vodou. kolik to bylo sekund, trochu jsem se zakutkal, ale určitě jsem vyhrál. To bylo 3-4 sekundy možná. No to je pravda, byl jsi pod vodou tak zhruba 4 sekundy. Cože? Co to tady máte za měření? To je nějaká manipulace. A tady u vás je to vždycky nějaký podvod. Tak a kdo se chce nachystat jako další po tomhle soutěžícím, bude mít dobrou šanci? Tak já bych chtěla další, já to zvládnu. Jo, Hanko, ty jsi nejlepší. Tak, Hanko, a já už měřím. No, není to zase tak až špatné. No, Hanko, to docela jde, to jsem si teda nikdy nemyslel. To má možná její malá sestra Poní. Tak, a už má 17 vteřin. Jak dlouho to ještě vydrží? No, já myslím, že už by mohla vyplávat, ne? A to je moje nejlepší kamarádka. Viděli jste, jak se krásně potápí? Jak dlouho to bylo? No to bylo teda pěkně dlouho, to jsem si nemyslel. Já doufám, že vyhraju. Tak Filipe, a teď jsi na řadě ty. A ty jsi byla lepší než Emma. 22 vteřin, no to je teda dlouhý. Hanko, ty jsi tajně cvičila, viď? Nebo jak to, že to takhle umíš? Tak, Filipe, jsi nachystaný? No, není to vůbec špatné, tvoje technika je opravdu dobrá. Já myslím, že jsi na tenhle závod připravoval. A tak jak dlouho to bylo, jsem první? Hanko, viděla jsi? Neuměl to zadržet ten vzduch tak dlouho jako ty. O, já nejsem první. To je škoda a to jsem přitom chtěl Hanku svým výkonem oslnit. Tak Juliane, jsi nachystanej? No já jsem vždycky nachystanej. Já jsem pořádný Aquaman a teď hurá do vody. No tak Julian se rovnou potápí, jsem tady opravdu zvědavá. Tak obě sestry byly opravdu dobré a celá rodina Dvořáková se umí tady opravdu pořádně potápět. Tak co, kolik? No to vůbec nebylo špatné. Přesně jako tvoje sestra. O, já nejsem jako nejlepší. O, to je teda otrava. Tak a teď ještě mám další soutěžící. No, Pio, to je skvělý. No, Pio taky umí pořádně zadržet dech. To je moje nejlepší kamarádka. Koukejte, jak ti to jde. No, já myslím, že je pořádně vytrénovaná. No, tak já myslím, že jsem ještě takhle dlouho pod vodou nikdy nebyla. Mio, ty to zvládneš. Skvělý, Mio. Já už jsem nemohla vůbec vydržet. A to jsou holky z mojí třídy. Ty se potápí všichni skvěle. Tahle to zvládne a všichni ostatní líp než Nils. Je ještě pořád pod vodou, ale už se vynořuje. Jak dlouho to bylo? Já myslím, že jsem se takhle dlouho ještě nikdy nepotápila. A musíte se pořádně potopit.
tak to asi nebylo správně, že jo, byl jsem pořád trochu nad vodou. Nemohl bych jít ještě jednou? Ne, každý má jenom jednu šanci, tak to už je všechno. A teď máme dva vítěze, Hanku a Juliana. A Emma, ta je na třetím místě. A kde je taťka? Na jakém místě se umístil? No, jaký místo mám já? No, tak vy jste bohužel až za Nilsem na posledním místě. Ha, tady ty jsi úplně poslední. Ha, posledňáček.